Pěkný podvečer, vážení a milí posluchači, vítám vás u pořadu, ve kterém vystoupí Monika Piloni, naše kamarádka. Je pátek, to znamená, že máme dneska výjimku dvouhodinový maraton, ve kterém budete moci zavolat do studia. V této první části ovšem, a už tam slyším, že tam někdo volá, v první části to bude bez interakce a my voláme Itálii. Vedle mě sedí Martin, jako vždy. Hezký podvečer. A v Itálii na nás čeká Monika. Slyšíme Moniko, se? Slyšíme se? Ano. Pěkný podvečer. Zdraví. Vítáme tě tady zase na vlnách Svobodného rádia s informacemi z Itálie v době koronaviru, v době, kdy se opět navyšují počty a ve světě celkové číslo se pomalu blíží ke 14 milionům. Takže pozor, koronavirus je ve světě, tady u nás v Česku tomu se dostaneme. A v Itálii, jak to vypadá? Četla jsem, že Lombardie má opět nové případy, a navíc s informacemi o tebe, není to nic radostného. Moniko, máš slovo. Děkuji za slovo a je mi líto, že opravdu asi zřejmě ty zprávy nebudou moc příznivé jako v celku, nicméně, co se týče teda Itálii s koronavirem, tak tady je to vyloženě bych řekla věc importace, importu, protože třeba, abych to vysvětlila, tak tady zrovna čtu, že co se třeba týče kraje Lazio, to je kraj, kde je Řím, tak tam za posledních 24 hodin stouply nové případy pozitivity na COVID na 14 případů. Z těch 14 případů je 13, jak už jsem řekla, importace, to znamená, že to jsou cizinci, kteří to přivezli. 9 snad by mělo být z Bangladéše, pak z Černé hory, Montenegro, z Albánie a z Rumunska. Jo, takže jenom abych na úvod teda vysvětlila a vlastně celou situaci, jak se má, jelikož Itálie, co se týče teda s tím koronavirem, dá se říct, zatočilo celkem dobře vůči tomu teda, co bylo úplně na začátku a opravdu ty případy začínaly jakoby hodně redukovaný, to znamená, že třeba na region přišel třeba jeden, dva případy nebo žádný, třeba zrovna dneska za posledních 24 hodin třeba na Sardinii nemají žádný nový případ. Už tady bylo víc než 10 regionů, kde nebyl ani jeden případ, to znamená i regiony na jihu, kde dneska kvůli migrantům, nelegálním migrantům, kteří dojíždějí, jsou evidovány desítky nových případů. Takže ta situace jako taková je opravdu velmi, velmi riskantní z toho teda důvodu spíš teda té importace, než teda těch autochtonních lidí, který byli v celku, se dá říct, opravdu rozumní a dodržovali teda veškeré možné zásady a dále teda dodržují, co se týče třeba nákupů a tak dále, že opravdu ještě tam teda ty třeba roušky v těch obchodech a tak dále nosí. No, tohle to je tak jako by na úvod v celku, co se vůbec vlastně tady děje. Ano, a ty jsi zmínila migraci. Migrace se dotýká samozřejmě nás. Migrace to je cestování, to není jenom příliv imigrantů do Evropy, ale je to de facto turismus. A právě v létě hrozí toto nebezpečí z toho důvodu, že v každé zemi tím, že koronavirus mutuje, je trošičku ten COVID
odlišný od jiné země. On se vyvíjí vlastně svým způsobem té komunitě a v případě migrace potom dochází k tomu úkazu, že se dováží, importuje vlastně jiný, jak se tomu říká, jaksi jiný čip toho viru, než který má v té dané lokalitě. A v tom je to obrovské nebezpečí, že toto lidé si neuvědomují, že to, co chytí někde venku, je odlišné od toho, co vlastně je doma. Takže to přitáhnou zvenčí a samozřejmě se to začne zase vyvíjet poměrně brutálně, exponenciálně, protože je to odlišné, je to nové a prostě má to tendenci se šířit. Takže i u nás je to stejný problém jako v Itálii a u vás je to ještě o to horší, že vlastně vy tam máte i nekontrolovaný příliv právě těch zmiňovaných imigrantů. Máš pravdu, já bych sem teda uvedla ještě jednou trošku více do hloubky ten případ, o kterým jsme mluvili už v minulosti, ano. O tom podnikateli, který přijel a nechtěl se léčit a nakazil tak dále. Takže vlastně tento velký skandál probíráme tady ve Venetu. A já ho ještě v rychlosti teda řeknu, kdo to neslyšel, kdy jeden podnikatel z oblasti Vicenza a ještě se třema dalšíma osobama přijel autem ze služební cesty ze Srbska a již tu dobu měl příznaky nákazy. Účastnil se zde oslav a pohřbu. Na pohotovosti byl pozitivně testován a odmítl léčbu. Nedodržel ani domácí karanténu a dále se setkával s lidmi. Po několika dnech se jeho stav zhoršil a tak se nechal přemluvit starostou a lékařem, aby nastoupil do nemocnice, kde musel být zanedlouho převezen na oddělení JIP. Mezitím stačil nakazit jednu Číňanku z okresu Padova, ta přišla samozřejmě, to teď k tomu přidám osobní poznámku, která přišla samozřejmě se léčit tady do naší nemocnice. A stovky lidí jsou teď v karanténě a ty další spolucestují jsou samozřejmě nakaženi. A teď proč to říkám? Navážu. Protože prezident kraje Veneto, Luca Zaia, informoval, to bylo 14. v úterý, který informoval, že u 4 pacientů, kteří se vraceli ze Srbska a kteří podstoupili test, byla virová zátěž velmi vysoká. A tak nechal sekvencovat ten srbský virus nalezený u toho podnikatele z Vicenzy a u jeho kolegů. A výsledkem je to, že tento migrační virus, tomu říkají migrační virus právě v tomto spojení, takže tento migrační virus není autochtonní a je agresivnější. Virus srbského klastru, tudíž teda skupiny vlastně uzavřený, to znamená jednoho státu nebo oblasti, se liší od izolovaného viru na Benátsku, protože mluvíme o případu, který se stal tady na Benátsku neboli ve Venetu a vůbec i v celé Itálii tím, a samozřejmě tam potom dále vysvětloval, že je to právě tím, že si prošel vlastně svojí mutací, má svoji historii samostatnou, teda kde mutoval z člověka na člověka, když se přenášel a prostě byl vlastně v tom určitým, jak už jsem řekla, v tom klastru právě. Jo, takže tady mluvíme o tom, když se někam jede, anebo že tam ten virus je jinak zmutovaný, takže samozřejmě může být i jinak třeba nebezpečný, protože když už jsme tady vlastně o tom mluvili, tak z počátečního velmi agresivního typu, který tady řádil v Itálii v březnu a ještě potom v dubnu, tak potom postupně ztrácel na síle, takže i když ještě byli nakažený lidi, tak už to nebylo tak agresivní a už nebyly tak naplňováni, přeplnění ty jednotky intenzivní péče, protože ten virus opravdu se choval
mírněji, řekněme, tak záleží samozřejmě, v jakém stavu se nachází člověk, jestli je zdravý nebo ne. Jasně. A to je právě ten problém primární, že, jak už jsi správně řekla, nám to sem přiváží prakticky migranti z celého světa. A není to teda jenom lodí. A mluvili jsme třeba nejdřív o neziskovkách, že jo, kdy teda nejdřív tady v Itálii to puklo, protože se o tom nechtělo nikdy nějak moc mluvit. Neměli jsme ty informace, co se týče vlastně nákaz migrantů, když vlastně ze začátku tady i běhali Afričani a říkali, že oni jsou silní, že oni to chytit nemůžou a že nikde není nikdo nemocný, najednou jsou všichni nemocní tady, nebo velká část, že jo. Takže úplně jako proklo to vlastně ta informovanost, trošku se to nedalo jako asi zřejmě nějak moc tajit, když teda neziskovka Sea-Watch přivezla do Porto Empédocle na 28 nakažených migrantů. Hned na to vlastně Mare Jonio přivezla do přístavu Augusta 8 a do přístavu Pocelo jich dorazilo 11. To je 11 nakažených Pákistánců. A v Kalábrii v oblasti Ronchella Jonica vystoupilo z plachinice vlastně 70 mladých mužů z Pákistánu, z nichž 28 bylo nakažených. A to se všechno stalo prakticky během posledních dnů, mimo teda tý Sea-Watch, která přijela na konci v června. Jinak mluvíme tady o červenci, jo. Takže to je opravdu strašný. A přijíždí, samozřejmě potom je tady ten fenomén, kdy teda ty migranti přijíždí samostatně na těch lodičkách, to se s nima úplně roztrhl pytel, takže ty přijíždí na Sardinii, tam samozřejmě taky našli Alžířany zase, že na Sardinii přijíždí Alžířani, takže i tam se našli nakažení. A co se týče Lampedusy, tak vůbec tam se to ani nedá počítat. Prostě ta Lampedusa kolabuje, tam nemá dostatečný prostory, budovy na tak obrovský přísun migrantů. To je strašný nápor. To je opravdu taková vyloženě, to je jak kdyby prostě ta Lampedusa byla napadená. To je jak váleční tažení. Potom vlastně nejsou ani jakoby nástroje na to vůbec se nějak o ně postarat a třeba je všechny okamžitě při výstupu nebo ještě před výstupem nějakým způsobem jakoby testovat. Já nevím, diagnostikovat nebo aspoň měřit teplotu a tak dále, protože opravdu to je neskutečný nápor. A samozřejmě mnozí z nich jsou i z Bangladéše, kde to teda opravdu ta nákaza jede. A takže úplně co naplat, jakože jsou zrušený lety, když to stát pouští po vodě, že jo. A jak už jsem řekla ještě minule, jako oni přijíždí i z Pákistánu, tyhle ty z toho Bangladéše, protože samozřejmě oni jezdí i jakoby lítají i lety, které mají přestupy a hodně jich lítá z Pákistánu a z toho Pákistánu ty lety jakoby zrušený nebyly. Takže to je prostě opravdu paradox. No a ještě další věc, která je úplně neskutečná, že teda, aby se nějakým způsobem pomáhal teda ten nápor na té Lampeduze řešit, no tak se ten problém jenom přesouvá a přesouvá se veřejnou trajektovou linkou, kterou používají turisté nebo lidi prostě na přesun vlastně z ostrova na pevninu. Takže hromadnou dopravou. Jo, hromadnou dopravou, takže je vozí. Včera večer dokonce jsem se dívala u jedné novinářky na live video, která stála přímo v Porto Empédocle u Agrigenta, odkud to je nejbližší přístav vlastně
od Lampedusy a vlastně pod jurisdikci, že jo, i toho Agrigenta ta Lampedusa spadá. Takže ta stála přímo za ní se z toho trajektu, tam bylo nějaký stovky prostě tunisanů, jenom tunisanů, a to bylo vidět, jak to jsou samý mladí kluci, jestli tam byly 3-4 holky, říkala, samý mladí kluci, oblečení tak jako my, že jo, moderně, prostě žádný, jakože by na nich bylo vidět, že by nějak strádali, absolutně ne, prostě výsměch a neskutečná, to se, jako nedá se to popsat, skoro slušnými slovy dá se říct. Takže to není jako, že mi už někdo psal dokonce, že to všechno nafukuju a že Bůh ví, co se děje a že chci jenom prostě tamhle strašit a že se, jo, to není vůbec pravda, tady se každý den se tady dějou věci. To se ani nedá totiž vůbec všechno napsat. Jo, takže tady vidíte, že prostě ta italská vláda, která tady dneska je, je absolutně neschopná a je nebezpečná. Italská nevolená, nikým nevolená vláda, prostě, která se tamhle přilepila na křesílka jenom kvůli vlastnímu prospěchu, protože ani v té koalici nemají vůbec nic společného, jenom ten jejich mamon. A taky to takhle dopadá, co se tady děje. Mně to přijde, že z té migrace, že de facto, že je to turistická zábava, protože ty mladí si dělají de facto vejlet do Evropy a aby se tady váleli, nic nedělali. Ve většině případů, neříkám, že tam nejsou taky prostě lidi, kteří tam pak pracují, ale to je naprostý minimum. Zatímco dřív mi Itálie připadala jako kozačka, tak Moniko v současné době mi přijde jako mucholapka. Jo, no, přesně tak, jak je vystrčená do toho Středozemního moře, tak je to vlastně tu pro tyhle situace velice, velice negativní, jo, pro občany je Itálie. To, jak ten říkáš, dopad. Ty mucholapka, ano, no. Mucholapka, kterou tam pověsil Conte, ministrině vnitra Lamorgese, a do čehož se samozřejmě ještě zamotala pravdoláskařská a proimigrantská ministrině zemědělství Belanova. No, co, jak to vypadá s těmi 600 000 pracujícími v uvozovkách, nepracujícími migranty, kteří mají dostat legitimitu z toho důvodu, oni to odůvodňují, nebo ta paní ministrině, že to jsou noví pracující, kteří budou vypomáhat sezóně. Jak to vypadá v době, kdy v Itálii je vysoká nezaměstnanost, lidé, někteří opravdu držou bídu z nouzí a nemají práci, a na druhou stranu se tímto způsobem de facto snižuje cena práce v Itálii, pakliže tam zaměstnávají skutečně v některých případech velice levnou pracovní sílu. V některých případech je to zase podpora jako spíš zločinné činnosti, ale tak. Jestli ano, to si řekla velice dobře. Chytnu se hned toho posledního, co si řekla. To se už i píše samozřejmě v novinách, protože se to sleduje, že stejně takováhle jakoby propagace těch amnestií a slibu prostě práce a teda i dokladů, samozřejmě to rezonovalo tak, jak si ty lidi přejou, rezonovalo to tak prostě, že v té Itálii se rozdávají doklady, jako osobní doklady, jakoby povolení, že jo, a že tam všichni dostanou práci, jo. Takže samozřejmě ten nápor je takhle obrovský, je to vlastně následek, důsledek i tyhle ty propagandy tohoto proimigrantské propagandy této vlády a nemůžeme se divit, že si tamhle pašeráci lidí teďko mnou ruce, jakým pak panečku padají penízky do kapsy na drogy a na zbraně,
protože tyhle ty lidi to za nic jiného neutrácejí. A problém je právě v tom, že ty, co je, jako říkala teda paní Belanová, že teda bude jako práce pro já nevím kolik, že jo, 100 tisíce, no tak samozřejmě žádný obrovský jakoby zájem o práci z jejich strany tady jako není. Jo, je to opravdu procentuálně hodně nízké a hlavně tady dochází k tomu, že oni vlastně většině podvádí tyto lidé, který sem jezdí. Teď si to vem jenom třeba, co se týče těch letů z Bangladéše, když se podíváme teda na lidi, kteří se sem vracejí, kteří teda lítají těma letadlama, jo? Který nejedou na těch lodích. Když už teda si vezmeme jenom ty, tak právě radní, že jo, pro zdravotnictví v regionu Lazio, Alessio D'Amato se jmenuje, právě řekl v jednom rozhovoru pro deník Messaggero, že následovně, já to tady mám, takže to přečtu, naši odborníci provedli výpočty na základě údajů získaných ze vzorku cestujících zvláštního letu, který dorazil z Dáky v pondělí 6.7.2020, kdy bylo pozitivně testováno 13% cestujících. Výsledek je velmi znepokojivý. S ohledem na všechny lety, včetně letů s mezipřistáním, které přivezly bangladéšské imigranty zpět do Itálie, kolem Říma a dalších regionů, pravděpodobně existuje 500 až 600 pozitivních na COVID, o kterých nevíme. A proč se to stalo? Právě, že mnozí z těchto migrantů z Bangladéše si totiž koupili falešné certifikáty a předevčírem jsem se dozvěděla novinku, že bangladéšská policie zatkla manažera soukromé nemocnice podezřelé z vydání stovky falešných osvědčení o negativitě COVID-19. To je další podle věc, ano. A teď pozor, to bude jako další perlička. Podle BBC byl Mohamed Shahed, prezident soukromé nemocnice v Dáka v Regentu, zatčen v okrese Šatira a zatímco se pokoušel uprchnout do Indie v Burce. Jo, takže no. Vidíš, že tady prostě zase se dostaneme nebo můžeme připomenout nošení burky, co to vlastně znamená, že se pod tím může schovat jakýkoliv zločinec. Ano, jakýkoliv chlap. Nehledě na to, že tady ta kultura, to je jasný podle jména, že je to muslim, tak oni využívají jakékoliv lži. Je důležité vědět, že pravdu, nelhat a tak dále, že to jsou vlastně křesťanské zásady. A v islámu to vůbec neplatí. Tam je prostě čistá účelovost a lhát je dokonce doporučeno. Pakliže chce někdo prosadit svůj zájem, z toho se musí vycházet, ale prostě jak ta Evropa je na těch křesťanských základech, tak nějak, jak si to neumí vůbec srovnat, nebo lidé jsou jinak naprogramovaní a prostě tohle to nechápou. To je jako velmi, velmi zásadní věc, že prostě muslimové budou říkat vždycky to, co se jim hodí a z toho vycházejte. Pakliže vám muslim řekne, že cokoliv, tak prostě to vůbec nemusí být pravda a za rohem bude tvrdit něco jiného. My jsme prostě naučení z toho, že se má říkat pravda a z toho vycházíme, protože to jsou pravidla důležitá pro život ve státě, kde platí nějaké zákony. Z toho se vlastně vychází, že jsme občanská společnost, jo, kde se dodržují pravidla. Když to právě ten islám si dodrží taková pravidla, tam, kde není, kam se potřebuje dostat, která se mu vždycky jenom hodí. Takže z toho je potřeba vycházet. Já bych tady chtěl jenom říct, že bohužel
Když se někdo v té islámské komunitě chová podle našich zásad a pravidel, tak v té komunitě je naopak ostrakizován. Samozřejmě. A je mu vyhrožováno dokonce trestem smrti a furt je mu vlastně vkládáno na talíř, že není dobrý muslim. Takže tady to není o žádné nenávisti, tady to je prostě o konstatování faktů. No a protože Evropa bezzubá vlastně si tady s tím nedokáže poradit, no tak ty její konce budou takové, jako byla Severní Afrika nebo v jiné země ve Střední Asii, na Blízkém východě, kde byli vlastně křesťané, tak ti byli touhle falešnou hrou de facto zlikvidováni. Tak a teď jsme na řadě my tady v Evropě. Přesně tak, jak říkáš. Není to o žádné nenávisti, my chceme prostě, aby lidé, kteří přicházejí do Evropy, dodržovali naše pravidla stejně jako my dodržujeme jejich, když naši lidé Evropané přijdou třeba do Saudské Arábie. No a teď ale je důležité, aby ta zákonnost, o které jsem mluvila, ano, aby pro ně platila a aby byla od nich vyžadována, a to se neděje s tím, že oni jsou vlastně, tam je ten multikulturalismus, jo, který se staví před zákonnost, to je prostě naprostý nesmysl a je to, zase budu mluvit o sebezničení kultury naší civilizace, tak jak ji známe v Itálii, která je daleko víc frekventovaná, protože my tady jsme v té střední Evropě trošku jako bokem od toho takového, bych řekla, toho vření, té dopravy v Itálii přistává daleko víc letadel, je tam větší frekvence, že jo. Takže Itálie a Italové jsou opravdu vystaveni různým rizikům, které u nás jsou taky, ale nejsou v takové míře. To je pravda. A co se týče, jak jsi se ještě teda ptala hned na začátku vlastně té situace v Itálii, mimo teda toho importovaného nebo importované nákazy, já jsem tady měla připravených pár řádek a chtěla bych to přečíst. Jde tady právě o to, jak jsem se zmínila, že jsou nedůslední speciálně mladí, který jsou jak utržený od řetězu, a jakmile se někde otevře nějaká diskotéka nebo otevřeli bary a cukrárny a tak oni opravdu to, já to vidím i tady vlastně před těma barama nebo různýma těmahle moderníma podnikama, tam je prostě hlava na hlavě, oni tam stojí, i když teda ty židličky a stolečky jsou opravdu v tom rozmístěný v těch různých v těch parametrech předepsaných, tak oni tam stojí prostě namačkaný. A tady právě, co se týče tohoto, vydal ředitel nemocnice Spallanzani v Římě prohlášení. Jmenuje se, ten pan doktor se jmenuje Francesco Vaia, a vydal prohlášení taky tento týden, že průměrný věk pozitivních na COVID-19 klesá. V posledním měsíci se počet infikovaných dětí mladších 18 let zpětinásobil z 2% na 9,43%, což je téměř jeden z 10 nových případů. Jo? Takže když si vezmeme, že 9 z 10 případů jsou cizinci a vlastně ten další je nějaký prostě mladý, utržený ze řetězu většinou. Dále řekl, že průměrný věk všech infikovaných jako takový se v těch posledních 30 dnech odhaduje přibližně ten průměr na 47 let, což je údaj, který teda prudce poklesl ve srovnání s průměrem 61 let zaznamenaným vlastně na začátku pandemie. Takže to jsou takový údaje docela důležitý. Chtěla jsem je říct, abych na to nezapomněla, protože tady jde opravdu i o to chování a o tu zodpovědnost, vůbec o tu civilizaci jako takovou, a že teda těch posledních letech opravdu to teda spěje k té sebe destrukci. Jak jsi se zmínila, tak právě na to jsem chtěla reagovat s touto zprávou.
No, italská vláda, ta se chová po nás potopa. To je jediné, co se dá o té vládě říct, protože to je jasný, že ty lidi tam jsou jenom kvůli tomu, že mají, že jsou dobře zajištění. Nic jiného je nezajímá. Nějaké zájmy třeba manžela v případě té Belanovy, která má Marokánce, pokud si vzpomínám, za manžela. Ano. Tak ta si prosazuje prostě zase zájmy Marokánců. Mimochodem, já si pamatuju, že tam těch lidí z Maroka bylo hodně a na plážích to byli právě Marokánci, takže oni jsou naučení do té Itálie. No, jak vidíš, tak se tam upíchnou i tím způsobem, že se ožení a vemou si Italku. Tak ona, ta paní, může být ráda, že se vůbec vdala, že? Ale... Ona určitě. Ano, teda. Tak zřejmě proto teda má toho Marokánce, který potřeboval zůstat v Evropě, protože i ty sňatky takovéhle jsou prostě všude, v Itálii rovněž, že jsou tam vlastně takové ty podvodné sňatky. Ti lidé se snaží za každou cenu se upíchnout právě v Itálii nebo v Evropě. A pakliže dostanou vlastně tu legalizaci, to je také potřeba zmínit, tak oni potom mají právo vzhledem k schengenskému prostoru cestovat po celé Evropě. Takže to je jenom otázka, jestli někde mají ještě další vlastně kontakty a skupiny, s kterými vlastně kolaborují, a to neznamená, že budou v té Itálii pořád. Vzpomeňme si na případ Řecka a Turecka, kdy Erdogan se snažil nacpat do Řecka. To byla invaze migrantů s tím, že na ně volali: nech puste nás, my tady u vás nezůstaneme, my chceme jít dál. To znamená, že je jasné, že mají namířeno právě do těch zemí, kde už nějaké komunity jsou, třeba v Německu nebo ve Švédsku, nebo kde já vím, mají to všude. A je to chobotnice, která se těmi chapadly vlastně rozlézá všude do všech zemí, pakliže je jenom trošku to umožněno. Ano, to je přesně ono. No, vem si, že když bych to teda měla říct úplně přesně, tak ještě tuhle tu poslední hodinu předtím, než jste mi zavolali, tak jsem si tady dávala stranou články. Ještě se to teda týká těch, jak vlastně tady vůbec ta vláda chrání svoje obyvatele tím, že na ně pouští vlastně tu nekontrolovanou migraci. Tak vím si, že jenom včera to napsali v novinách, já jsem to tady dala, že kde to bylo, tak maniera pozitivy, tady v Jesolo, ve městě Jesolo ve Venetu. Benátek de facto. To je vlastně zóna, kterou ty asi znáš. Ano. Tak tam je vlastně ten Červený kříž, tam má nějaký ubytovny právě pro migranty, protože Červený kříž je organizace, která na tom tvrdě vydělává, na té migraci. A prakticky tam má 127 těch žadatelů o azyl a z těch 127 má 43 pozitivních na COVID. Jo. Mm-hmm. Takže to teď prasklo vlastně včera, což je úplně neskutečný. A takže vlastně tam psali, že teda ten zbytek těch 85, který teda mají negativní ten test, takže ty budou v izolaci, budou jakoby v té karanténě, jestli z ní teda neutečou, a vlastně za týden se jim udělá další test, že jo, taková je procedura. Jo, takže to máme zprávu ze včerejška. Další zpráva ze včerejška.
Když se k tomu se vyjádřil tady Salvini, ten řekl, no a je tady další pozitivní migrant na COVID, byl poslaný ze Sicílie do Apulie, do střediska Restinko, takhle se to středisko jmenuje pro ty migranty. Takže tady píše k tomu, nebo vyjádřil se k tomu, že jestli si vzpomínáme, jak v roce 2019 celý to divadýlko okolo vlastně té Karoly Racketové a všem, jak tam u nás ty poslanci s levicoví poslanci, socani, lezli na ty lodě neziskovkářský a ukazovali se tam prostě a ukazovali, jako, jak jsou, jak ty lidi tam, tvrdili tam, že ty lidi tam trpějí, ne, to bylo takový to období, kdy potom se tam fotili všichni s těma migrantama, co měli na krku ty zlatý řetězy a v rukou ty smartfony, jo, takže na tohleto, nebo v souvislosti s tímto, to ještě Matteo Salvini právě zmínil, že jak to, že tyhle ty samý lidi, který vlastně furt lezli na ty neziskovkářské lodě, že tam nelezou teď, že nejdou teď na ty lodě různý, který přijíždějí a nejdou si tam fotit s těma migrantama ticho prostě po nich, jo, vůbec. Ty jsou někde hodně daleko vůbec od reality jako takový. Akorát tam mají na práci to, že rušejí vlastně ty dekrety, bezpečnostní dekrety, které vlastně Salvini s Ligou vlastně dali do platnosti v tom minulém roce. To znamená, že například, abych řekla opravdu úplně skandální případ, ta ministrině vnitra Lamorgese, to jsem četla někde, to tam se zmiňovala, že jak my jsme tam dali milionové pokuty, když ty neziskovkové lodě přijedou do vlastně těch italských vod a vůbec si dovolej to, co si dovolila teda ta Karola, tak oni ty pokuty ruší a bude tam pokuta nějakých 560 eur, jako. Což je teda naprosté postuda nejvyššího kalibru. To je úsměvný, úsměvný je to. Úsměvný, ale to není všechno. Včera další zpráva, takže potom, jak jsem, já už jsem teda jmenovala těch 11 dalších případů, který přijeli nakažení teda do toho, do Pocála, tak včera přijelo dalších 14 pozitivně testovaných na koronavirus. Jo. Takže to je další, to je každý den, to je furt. Máme tady další zprávu, to je ze dneška, že manifestovali na Sicílii v Messíně. V Messíně demonstrovali manifest, nebo spíš udělali vzpouru migranti v jednom tom středisku pro migranty v Messíně. Ano. A 30 jich uteklo. 30 jich uteklo. Zranili jednoho policistu. Přitom, když tam teda samozřejmě házeli a rozbíjeli věci, někoho chytili, většinu nechytili. A aby prostě toho nebylo málo, tak tady je poslední zpráva, kterou jsem vlastně rozesílala, byla ta, že furt teda ještě z toho Pocála uteklo dalších 100 migrantů, my nevíme, v jakém jsou stavu, někdo může být nakažený, že jo, prostě 100 jich uteklo, jsou někde uteklo prostě po Itálii, takže tady, a o tom se psalo právě dneska v tom italském deníku Il Giornale, je tam dokonce obrovský nápis, já jsem teda se snažila to na Facebooku dost jakoby rozposlat, a tam je přesně napsaný nebezpečí nákazy. Nakažení migranti rozprchlí po Itálii.
100 migrantů uteklo ze zařízení v Pozzallo. Ano, a k tomu se samozřejmě taky, že Matteo Salvini z Ligy k tomu řekl, teda, nebo napsal, že otevřené přístavy, nepřetržitá přistání, amnestie a rušení bezpečnostních dekretů, to je nevyhnutelný výsledek ostuda a má tam hashtag nelegální vláda. No. Takže tohle to jsou zprávy každý den. A ještě když si k tomu promyslíme, co se vůbec děje tam teďkon ty různý vlastně jednání, který provádí teďkon, že jo, Conte, no to prostě nám naskakuje husí kůže z toho, co z toho vyjde. Ano. To je otázka vlastně jako té ekonomické pomoci ze strany Evropské unie. Tam je to velice složité. Celá ta administrativa je obrovský moloch, kterému všechno dlouho trvá, takže ta pomoc ve formě nějaké půjčky nebo těch eurobondů, které nevím, v jaké to je fázi, protože se to pořád se to probírá a jsou tam země, které nesouhlasí s řešením, některé země teda s tím souhlasí, ale já jsem se ještě chtěla vrátit, Moniko, k tomu, že k těm nemocným migrantům v jednom ano. z prvních pořadů, které jsme spolu měli, já jsem upozorňovala na to, že vlastně tady ti migranti budou velkým rizikem právě toho přenášení vzhledem k tomu, že oni nemají takové hygienické návyky. Sice ze začátku se smáli, jako že se jich to netýká, ale vlastně po situacích v Americe, kde převážná část nakažených právě byly teda vlastně ty Američané, protože oni to svádí na sociální stránku, že jsou to lidé, kteří si nemůžou dovolit takové hygienické podmínky jako někteří nebo většina Američanů, tak se ta situace de facto takovýmhle způsobem zvrhla do té míry, že skutečně se choval ten koronavir téměř rasisticky, když převážné většině napadal teda to černé obyvatelstvo, i když ne vždycky, ale teď je podobná situace v té Itálii. Já bych řekla, že jsem snad měla tehdy věšteckou kouli, když jsem o tom riziku, o tom nebezpečí mluvila, protože teď to tady je a de facto je to nekontrolovatelné tím, že nikdo neví, kolik lidí se v té Itálii vlastně pohybuje, kde různě oni mají, že ty kontakty nějaké, tak jak jsem o tom, jsou oni prostě jsou svým způsobem informovaní. Oni vědí, co mají dělat. Oni přes ty mobily a dobíjení a různé kredity vlastně jsou pořád v kontaktu s nějakým řídícím střediskem. To je všechno je to vlastně koordinované. Ano, to je koordinovaná síť, protože jako kdyby člověk přistál někde úplně na jiném kontinentu, úplně tak normálně člověk je jakoby bezradný a je vlastně na pospas vlastně toho, co mu nabídne ten moment vlastně ten stát, když teda ho naloží a odveze do nějakého toho střediska pro migranty. Takže by vlastně samostatně normálně člověk jako asi dál nešel, že jo? Ale oni prostě vědí přesně kam, s kým, kde a jak, ale to je vidět vyloženě, když i na fotografiích, anebo je to vidět i na těch, kteří přichází po pevné stezce, po té balkánské stezce. To jsou videa, kdy oni prostě skáčou, že jo, z těch kamionů různě a je vidět, jak jsou vyloženě čistě oblečeni už. Jo, ty mají stoprocentně, jako jsou různý vlastně by zastávky,
taková i síť zastávek, kde oni se k někomu hlásí a jdou dál a je tam o ně postaráno. To nejsou lidi, jak, ty lidi nevypadají tak, jako kdyby byli na cestě, já nevím, týdny, měsíce a tak dále. Jo. To prostě absolutně neexistuje. Určitě takže lidi v nouzi nebudou ukazovat prostředníčky, když jsou na lodi, tak jak to předváděli ty migranti, že vlastně oni ukazují prostředníčky. No, co na té Lampeduze to bylo to video přesně, to není žádný výmysl. To přesně bylo natočeno, že oni prostě tomu pánovi z té Lampeduzy, který to tam natáčel, tak vyloženě tam prostě ukazovali ty prostředníčky. Jo? Mm-hmm. Takže jak jsem říkala, že ty lidi, kteří přicházejí, abych dala nějaký třeba příklad, tak to je taky ze včerejška zpráva, kde v Udine tam bylo to i v novinách i nafocený, kde si to štrádovalo 12 migrantů po ulicích města Údine. Takže ono to opravdu, to nebezpečí té nákazy, ale nejenom toho, teď oni, že jo, nelegální migrant, člověk, který nemá doklady, není tady legálně, dřív nebo později vždycky něco provede, takže to nebezpečí u migrantů nehrozí jen z moře, týká se to i migrantů právě, kteří přilétají a přicházejí z toho letu, to jsem říkala před chvilkou, tam je nějakých 600 minimálně lidí z Bangladéše, který se prostě někam rozprchli někde s nějakýma falešnýma certifikátama o negativitě toho covidu, takže ty Bůh ví, kde jsou a se pohybují ve svých komunitách různě a potom hodně cestují, takže ten problém je ještě větší, že oni nezůstávají na místě. No a potom samozřejmě týká se to těch, kteří už teda i byli tady před tím covidem, protože samozřejmě jsou převážně proto, že nerespektují karanténu a chovají se bezohledně a drze. Takže z jejich strany opravdu to nebezpečí je nejhorší. No. A nebezpečí všeho rázu, protože teď předevčírem, myslím, že to bylo zrovna jeden migrant znásilnil 42-letou paní v Miláně. Tak tohleto samozřejmě v Itálii už je hodně vyhrocené. U nás, ale ta situace může nastat taky. My jsme třeba jeli, byla to spojka zde na D1, vraceli jsme se na ostatní tranzit, nebo on tu vlastně už byl ostatní tranzit a prostě najednou na té dálnici tam byl právě nějaký migrant, se tam potácel, takže jsme si říkali, a už je to tady taky, takže sem tam se to objeví a já jsem četla i zprávu na Facebooku od jednoho pána, který právě měl to neštěstí, že se v noci setkal vlastně se stopujícím, který si mu stoupl přesně před auto a vlastně když se ho snažil objet, tak on teda se dal tím samým směrem taky jako do pohybu, takže mu bránil v tom, aby projel a on naštěstí tím, když zastavil, tak měl zamčené auto, takže ten dotyčný prostě se nedostal do toho auta, on okamžitě volal policii, no a z Pangejtu tam vylezla celá banda migrantů a opravdu ten člověk měl štěstí, že to auto měl zamčené, tak to apeluji na všechny naše posluchače, aby si, když jedou takhle sami, anebo vůbec, když jedou večer, aby si to auto zamykali, protože může dojít k situaci, kdy budou rádi, že ho mají zamčené, protože prostě ten průnik tady přes hranice existuje, i když u nás se tak o tom nemluví, že tady nejsou, ale my jsme vlastně taky taková trasa, přes kterou vlastně se dostávají do Německa a někdy i tady zůstávají, ale jak z té balkanské cesty, tak vlastně i přes Rakousko a i z Německa sem jezdí, protože je to zase pro ně výhodné, takže ta migrace tady u nás se taky projevuje.
Ale ano. Já nechci mluvit o České republice, chci, aby si mluvila hlavně ty, protože to je vlastně tvůj pořad, Moniko, takže... No, já bych, hele, k tomuhle klidně jako i řekla něco, protože přesně tenhle ten případ, který jsi citovala, tak jeden můj facebookový kontakt právě, který sleduje s hrůzou, teda to, co se děje ve světě, tak toho člověka dotyčního psal mi, že ho kontaktoval, protože si to chtěl ověřit. A ten mu opravdu potvrdil, že byli velice agresivní. Jo, mm-hmm. Takže to je jenom, aby někdo třeba neřekl, že to někde někdo napsal. Mm-hmm. Je to ověřené. Ano, je to ověřené. No, já bych jsem chtěla říct ještě teda, protože spousta lidí furt má, jako má rádo čísla a protože matematika je konkrétní údaj, ano, o kterém se nedá polemizovat, tak bych chtěla říct, že ke dnešnímu dni od ledna máme tady v Itálii těch, kterých se samozřejmě, a teď tady se mluví o migranty z barkáty, to znamená lidi, kteří přijeli jenom na těch lodích, jo. Ano. Migranti, kteří teda se vylodili, mimo, tam není teda to číslo, který není vůbec zanedbatelný po té pevnině. A ty, co se vylodili, tak těch je 9775, prosím vás, jako, jak je možný, že tato vláda dovolila vůbec, aby se něco takového stalo. Vemte si, že minulý rok to číslo ke stejnému dni od začátku roku bylo 3186 a to už v tom červenci a červnu házeli klacky pod nohy tomu Salvinimu, protože kdyby to bylo na něm, tak to číslo bylo hodně menší. Jo. Ale teď jsme tady měli vlastně, nebo máme ještě dokonce měsíce vlastně ten nouzový stav. Ještě se neví, jestli ho prodlouže nebo ne, tak proti tomu bojujeme, že jo. A pandemie a nevím co všechno, Italové, všichni doma, karanténa, nikam se nesmělo, člověk pomalu nemohl ani se psem a už byl kontrolovaný, že jo. A teď tady se dovídáte, že jako za tu dobu prakticky přijelo skoro 10 tisíc nelegálních migrantů po moři. To je absolutně neskutečný. A myslím si, že to bude lidi zajímat, který chudáci teda přijeli nejvíc. Ta nejpočetnější skupina je z Tunisu. Ano, to je typický. Jo. Ano. Tunis 3062 je jenom z Tunisu. Pak Bangladéš 1786, pobřeží slonoviny 799, Alžír taky, že jo, 503, Sudán, Maroko, Pákistán, Guinea, Somálie, to je všechno okolo 200-300 osob, Egypt, a pak jsou tam 1830 osob jiní, že jo, protože se nedá prostě každá ta země, to už byl na dlouhej do statistiky dávat. Máte tady příjezdy jenom za chci říct jenom příjezdy za tenhle měsíc. 2825 lidí jenom tento měsíc. Strašný. To předčilo minulej rok, ale i ten předminulej, který měl taky vysoký čísla, než teda vlastně se dostala k vládě tenkrát v tom roku 2018 liga, jo. Takže teď je úplně nejvyšší číslo za poslední 3 roky. A jako tady nám chtějí povídat o nějakých nouzových stavech a chtějí nás tamhle co nejvíc omezit. Ano, ano. Protože mají problém s tím, že budou volby, krajské volby, ty se jich bojejí jak čert kříže, tady ta vláda. Nechtějí, aby to lidi viděli. Ano, a jim by se ten nouzový stav prodloužený hrozně moc hodil, protože samozřejmě za takového nouzového stavu se blbě demonstruje a manifestuje. Manifestace jsou prakticky hodně omezený, ne-li zakázaný, že jo.
A to je prostě problém. Ano. To nahrává prodloužení tady toho šíleného stavu. Ano, přesně tak. Ovšem teda pouze pro někoho, že jo? Protože... Opravdu, no, to je opravdu hrozný. Takže tohle to jsou konkrétní čísla, jenom aby teda lidi byli v... Ve obraze. Ve obraze. Přijíždí to na nás každým dnem. Policie už nemůže. Na Lampeduze, v Apulii, tam ta policie, ještě další věc, co si chci, aby si lidi uvědomili, jak je to strašný. Za prvé, spousta policistů je nakažených. Potom další, kteří se byli při těch vyklátkách, tak ty, jak přišli teda do styku s těma nakaženýma. Migrantama nakaženýma, tak jsou samozřejmě teda ještě i v karanténě. Takže ano. Tady jsou prostě prefektury, které mají poloviční stav. Ty mají stačit jako pro místní, že jo, kriminalitu, která je všude na celém světě, že jo, plus pro tuhle tu importovanou kriminalitu. Pak mají ještě dělat asistenty tamhle těm, co přijíždějí nelegálním způsobem. A dělají, nakonec to dopadlo tak, jak jich je málo, tak vlastně jsou lidi, kteří dělají 32 hodin v kuse, anebo prostě mají volno třeba, že dělají jednu směnu a pak mají třeba 2-3 hodiny volno a najíždějí dál. Jo, nedá se to prostě vůbec zvládat. Ty lidi jsou ve stresu, ty policajti jsou ve stresu, jsou unavený, takže samozřejmě takovýmu člověku padne i imunita a chytne hned kdesi cosi, že jo. Takže se ozval samozřejmě SAP, autonomní syndikát policie proti teda týhle vládě a kontemu, a policajti samotní se ozvali prostě, že nejsou žádní otroci. Že takhle se to prostě dál nedá. No, tady je potřeba, aby vlastně zasáhla armáda. Vy tam máte ministryni obrany. A to je tady na těch důležitých postech jsou ženský, který to je opět jenom pokračování bezubosti. A je potřeba, aby zasáhla armáda a aby zjednala pořádek, protože skutečně ta policie na to nebude stačit. A jsou to vždycky jenom lidi. A tady prostě jenom ty zásahy těch policajtů, to nestačí. Jo, tohle tady, je de facto, to je válka. Tady i ta armáda je aplikovaná už jako v těchto těch spíš pomocích je. A vlastně tady, že jo, je několik složek policie, takže tam je třeba i armádní policie, ty karabiniéry, že jo, a tak dále, protože ty zase patří pod jiný, je to jinak složený. A tam ta armáda je teď taky používaná vlastně na to, aby okolo vlastně všech tohodle toho fenoménu, jako to se takhle prostě nedá absolutně dělat. Teď tady se všechno točí jenom okolo těch nelegálních migrantů, ale tady není o to, jako že by člověk byl nějaký rasista a že by řekne, ty sem prostě ke mně domů nepůjdeš, o tom to vůbec není. Ty jako třeba ty pravdoláskaři si musí uvědomit, speciálně teďko v tomto období, kdy lidi strádají. Tady je přes 2 miliony lidí, kteří ještě nedostali ani 1 euro pomoci. A další, že jo, tam nepočítám, ještě jsou podnikatelé, kterým bylo slíbeno, že teda na to, aby se znova rozjeli, že dostanou nějakou půjčku, že jo, tak spousta jich vůbec půjčku nedostala. Vůbec to není pravda. Takže tady se to absolutně nezvládlo. A tyhle ty lidi, do nich se dávají tak strašně velký peníze, ne, peníze daňových, italských daňových poplatníků. Tady takový jeden migrant na té lodi, karanténa, která tam je, že v Palermu vlastně, když přijeli Alan Kurdi a Aita Mari, tak tam museli dát vlastně ten luxusní trajekt Rubatino a teď v tom Porte Empedocle, tam je Moby Zaza, tak je to samý, že jo. A vlastně takovejhle trajekt pobere nějakých 235 asi
osob, má tam takové 235 lůžek, jo, a jeden ten migrant na měsíc na té lodi stojí 4800 euro. Jakoby nestačilo podpořit o hodně menší částkou italské rodiny. A ty se nechávají bez peněz. Tyhle ti, co přijíždí nelegálně, mají zařízený samozřejmě jídlo, stravu, všechno, lékařskou péči, všechno zadarmo, bez čekání a tak dále. A Ital, člověk, který ještě tady musí platit daně a tak dále, je vlastně absolutně odkopnutý stranou. Žádný peníze pro něj nejsou, žádná pomoc není. A tyhle do nich se dává 4800 za měsíc tamhle na lodi. Jako když to je neskutečný. No samozřejmě teď pod tím náporem ty lodě dvě nestačí, že jo? Já nevím teď po Rubatino, jestli po tom, co vlastně skončila ta karanténa těch 180, co přijeli právě na tom Alan Kurdi a Itamari, jestli teda byl zase puštěný do cirkulace, jestli teda vozí turisty, anebo jestli zůstal, teď se spíš mluví teda o tom Mobizasa. Nicméně tady byla vydaný další, jak bych to řekla, konkurs na další lodě, protože už to nemají kam dávat. Takže nějaký tři nabídky tam jsou. Bude se to rozhodovat teda, kdo vyhraje to výběrové řízení pondělí, takže zase další miliony, protože to jsou miliony, které se do toho dají, ale úplně zbytečně, protože to jsou nelegální migranti a jsou tak, a vůbec v tomto období, kdy nemají peníze pro vlastní lidi, tak si nemůžou přece vláda dovolit luxus, dávat to někomu úplně jinému a ty vlastní lidi nechat na pospas. Moniko, to je dáň za to, že někdo dělá premiéra. Tak takhle se upsal Merklový jako ďáblu a na své voliče, no tak oni už nebudou jeho voliči, ale na lidi úplně kašle. Já bych toho teďka, se bojí. Jasně, já bych teď navrhla krátkou přestávku, bychom si dali trošku, a máme tady pěkné písničky italské připravené. Martine, co tam máš všechno? My tu máme nějaký italský výběr, myslím si, že se to bude jak Monice, tak posluchačům. A máš to tam na kolik minut? No, mám to tady, já to asi dvě písničky nebo tři písničky, uvidíme. Dobře, takže Moniko, my tě zase zavoláme, jo, jak říkal Martin, ano, z technických důvodů to musíme takhle udělat. Vážení posluchači, poslouchejte Sladkou Itálii a za chvilku jsme zpátky. Jsme tady zpátky, zdravím všechny posluchače a voláme Moniku do Itálie. Moniko, slyšíme se? Teď tady čtu, že v Palermo byla bouřka a že je to tam pěkně zavalené bahnem. Byla to je na dvorcích, domě, ve sklepech. Ano, slyšíme se. Ahoj Moniko, zdravím tě. Zrovna tady čtu zprávu, že v Palermu je po bouři a že tam byly nějaký záplavy, je tam bahno všude. A dokonce ve Slovinsku zase zemětřesení. Nějak se nám to, ta příroda bouří. Tak to bylo jenom tak bokem. Takže vážení posluchači, jsme ve druhé části pořadu. Můžete telefonovat, můžete se Moniky zeptat, co potřebujete, co vás zajímá, protože tato část je interaktivní. A Moniko, já jsem ti tak trošku přerušila téma. Telefon bychom měli říct lidem, takže. Ano, telefon tak Martine, prosím. 731 908 213, ještě jednou telefonní číslo. 731 908 213, kdo bude volat ze zahraničí, tak plus 420, případně 00420. Přečíslí. Takže ještě jednou telefon 731 908 213. Takže neváhejte, vážení posluchači, protože tahle část je pro vás. A Moniko, a jak to vypadá s počasím teda u tebe doma? No, u mě doma v pohodě, je sice větříček takovej příjemný, ale do toho ta teplota je na mě stále dost vysoká, i když teda je to tak jako pod tou třicítkou teďko, takže naštěstí, akorát, že
Já mám víc teplo v bytě než je venku. Venku. Ano. No, já pode mnou je prádelna, takže já tady mám teplo i, dá se říct, i v zimě, protože se jako v té zimě mi to nevadí, no, ale jako v létě to je docela nepříjemný, takže ráno mezi 4. a 5. je nejpříjemnější teplota, takže to provětrám byt. Když jsou velký horka, tak mám nastavený budík přímo na tuto hodinu a nechám to hodinu tady lifrovat ten průvan a pak to zase musím zabednit a zavřít a zapnout klimošku. Ano. Jinak by se nepřežila ani já, ani králík. Ano, takže... to je pravda. A tomu se daří dobře, jak jsem viděla, je roztomilý králíček. No, tak, no. No a, ale jinak samozřejmě není to všude stejný. Po té Itálii jsou různý tyhle ty i nepříjemné záležitosti, co se týče počasí. Jak už si teda jmenovala to Palermo, tak to jsem teda viděla opravdu videa, které teda byly opravdu drsný, ty přívalové deště, jak se tam valily a auta, jak to tam bralo a lidi, jak tam pomalu plavali. Takže opravdu strašný, voda, bláto. Ano, právě to bahno, Bohužel, to je no, strašný. To je hrůza. Ano, to je opravdu velmi nepříjemná věc, když vám to šoupne do sklepa nebo na dvorek, tak to není jenom voda, ale potom teda ten úklid je velice náročný. Tak my jsme měli ten přívalový déšť tady ve Venetu v sobotu. A tam do toho šly teda i kroupy, i když ty kroupy netrvají tak dlouho, ale i za tu chvilku teda udělali nějaký škody. Já to jsem viděla třeba na zahradě, tak tam to docela některé květiny lehly vyloženě, keříky, ale jako naštěstí teda granátový jablíčka a hrozny, ty to vydržely. Takže ty tam jsou furt. No. Ano, viděli jsme na fotkách a to je fajn. Tak já nemám přehled, jak je to tady u nás v republice. Taky byly lokálně místa, kde ty průtrže teda byly hodně silný. Jestli byly kroupy, fakt nevím. Tady u nás je poměrně taková zóna, kde málo prší, takže tady letos můžu říct, že mám zalito, ale většinou prostě upím, že tady je skutečně nedostatek vody. Tak letos je to docela tak příjemné. Nicméně to léto tady je, Moniko, na rozdíl od Itálie, poměrně studené. Pokud je nějaký pěkný den, tak je hned vystřídán, chladnější. Vítr tady je nepříjemný, opravdu takový jako studený počasí. Dopoledne třeba trošku je sluníčko a pak se to zatáhne. No a včera právě teda docela pěkně pršelo. Tak vydala jsem se i na houby a houby nerostly. Bylo v té lokalitě, kde jsem teda byla na těch houbách, tak tam bylo sucho. Tak uvidíme. To trošku naštve po těch plných košíkách, co na Facebooku mi lítají vždycky po No. od známých. Právě to jsou ty místa, kde zapršelo, ale tady ten středočeský kraj a směrem na západ, Rakovnicko, tak opravdu tam bylo docela velké sucho. Byla jsem tam se svými známými, asi je to zhruba 14 dní, před 14 dny, a tam byla rozpraskaná zem. Takže byla jsem překvapená, protože je to lokální záležitost. Jo? Nakladně pršelo a v Rakovníku bylo sucho. To je zvláštní. No, opravdu je to takový, že se to nedá odhadnout, nebo nemůžeš říct, že by pršelo všude. Tak jsme si popovídali o počasí, protože je to tak spojené trošku s těmi prázdninami, s tím, že v tomhle čase lidé byli na dovolených. A jak je to teda s dovolenými v Itálii? Lidé, my jsme si povídali minule o tom, že vlastně na těch plážích tam jsou karabiniéry, kteří hlídají odstupy mezi lidmi, není to vůbec tak jednoduché.
A co je nejhorší, je to, že právě ta migrace, kterou jsme už zmínili, tak vlastně přináší riziko přenosu covidu do zemí, kam si to teda turisté přivážejí z určitých lokalit. A nebo zase to můžou přivést do té Itálie. Takže je to o tom, že jsme se bavili, že druhá vlna koronaviru, že je nesmysl. No možná, že to nesmysl je, protože tohle je pořád ta první vlna, která se tady točí, přelevá se. V minulosti, v historii, když byl v Evropě mor, tak vlastně ta vlna toho moru se také přelila několikrát dokola. Byl to pořád jeden mor. Jo, který vlastně se přenášel nějakým způsobem a ve světě celkově ten počet nakažených neustále stoupá. Tak není vyhráno, nevíme prostě, co to udělá, ale musíme začít každý u sebe. Každý u sebe s tím, že se dodržují hygienická zařízení, že se skutečně ty ruce vždycky umyjete, když přijdete z nákupu. Úplně takový ty základní věci, které právě ti migranti, o kterých jsme se bavili, vlastně to nedodržují a hlavně jsou neukáznění. Já jsem zatím, co jsme měli přestávku, tak jsem se tady podívala právě, jak si pouštím postupně takhle ty zprávy po minutách, co mi tady běhají různě, tak jsem tam četla třeba o Barceloně, kde teda je vyloženě doporučeno neopouštět zase jakoby příbytky, ano. Z toho důvodu, že to tam se teda rozjelo nějakým nekontrolovatelným způsobem. Takže opravdu není to vůbec žádná sranda a chce to, aby jsme se opravdu chovali zodpovědně, protože to děláme pro nás, neděláme to na just tomu, že si myslíme, že nám tady někdo něco vykládá. Jo. Mm-hmm. Hele, tady třeba z toho světa, co jsem se dívala, tak třeba, jak se mluvilo o tom, že tamhle v Africe se to nemůže stát, jak všichni říkali, že tam, kde je teplo, že ten koronavirus nebude existovat a tak dále. No a teď tady máme zprávu, že přibližně 2065 zdravotníků v Ghaně jsou nakažení covidem, takže ono to opravdu není žádná sranda se na něco spoléhat, je to vyloženě na nás. Nemůžeme si přece dovolit se nechat zase zavřít, nemůžeme si dovolit to, aby se zastavili zase ty pracovní procesy, protože po tak dlouhé době to už by se nemohl nikdo zpamatovat pořádně, už teď je to těžký a už ne všichni dokázali otevřít své firmy znova, mnoho lidí vlastně tu živnost i zavřelo a do konce srpna se snad nějak nesmí ani jakoby propouštět, no ale potom to zřejmě začne, protože ne všichni jsou schopní právě dál nějakým způsobem podnikat v těchto podmínkách, které jsou. No a do toho se vlastně jedná o tom recovery fund a jedná se o vlastně do uvržení dluhové pasti tady, co se týče Evropské unie, přitom to vůbec tu situaci neřeší ani ty situace té Itálie, protože prostě Evropská unie peníze v žádném případě neprodukuje, musí je vybrat. To znamená, že stejně v jakýmkoliv případě musí se na to přispět. No. By ty peníze nebyly hned, byly by až příští rok, mm-hmm. A do toho příštího roku si ty lidi opravdu nedokážou v žádném případě přežít nebo vydržet a nezavřít své firmy,
My ty peníze potřebujeme hned a Itálie by to měla řešit tak, jak to řeší vlastně i vyřešili jiný státy a to samozřejmě je i pozice ligy, že my nechceme tyhle ty žádný závazky okovy, aby potom jsme se z toho vůbec nedostali, protože stejně to jsou pastě, že jo, to není žádná výhodná, to není žádná výhoda vůbec. To určitě. Moniko, teď Evropa má precedent a sice situaci po druhé světové válce, kdy byla Evropa rozbombardovaná, kdy byla prostě spousta zemí totálně zničených, poškozených a přesto po válce došlo k boomu, kdy prostě se ty ekonomové domluvili na podpoře. Víme, že to byla podpora třeba z Ameriky, ale ono to zafungovalo a podpořili se vlastně podnikatelé, podpořila se vznik nových pracovních míst a ta obnova došlo k ní, byly tam obrovské investice a tak dále. Tady precedent je, jenže v té době v Evropě nevládla Evropská unie a proto se to dalo. Proto ta Evropa se po té druhé světové válce vlastně obnovila velice rychle. To bylo velké štěstí pro Evropu, že nebyla tehdy Evropská unie, protože to by ještě zřejmě byla v těch dluzích a v neřešitelné situaci do dneška. Jde přece o budoucnost vůbec i našich dětí určitě. A vnuků. To je prostě tato ta situace, která se tady teď řeší a která se vyvinula, tahle ta past, teď já si nedokážu vůbec představit tu budoucnost, že jo, těch dalších generací, ono už to se dotýká i nás, takže je to opravdu problém. Spousta ostatních států to řešili tím, že prodávali vlastně ty státní tituly jako takový vlastní a nehledě na to, že centrální banka, ta už dostává od Itálie takových peněz, že prostě by bylo úplně nejjednodušší si vzít prostě půjčku od banky, ano, jako takovou, nějakým rozumným úvěrem, procentem eventuálně, ano. Ale bez toho, aby úrokem. Prostě tady úrokem, ano, aby k tomu byly potom nějaký další, jak bych tomu řekla, takový různý podmínky, smlouvy a úmluvy a podmínky, ano, to je to slovo, nehledě na to, že už se nechali slyšet, že samozřejmě všechny ty peníze eventuálně, kdyby jako co se by byly teda jakoby půjčený, takže ještě by jakoby to Německo nám ještě nás ještě kontrolovalo, ano. Kam se to vlastně... Ano. Diktát Německa. Diktát, kde se to bude utrácet. Takže po každý by se stejně musel ptát člověka, žebrat a žadonit, aby teda dostal nějakou tu určitou sumu na něco, že teď samozřejmě oni to můžou vyhodnotit úplně jinak a řeknou, že to třeba nepatří vůbec jako do tohohle toho by, do tohohle toho typu fondu a tak dále, takže tohle to jsou opravdu úplně neskutečné věci, třeba ta Salviniho liga odmítá tyhle ty záležitosti, tyhle ty další hrnout se do těchto těch pastí dalších dluhových, teď je to absolutně neskutečné. A hlavně oni už to ani neskrývají, oni už to prostě vyloženě takhle zdají prostě na ten talíř, že to je prostě habaďura. Jo, já teď samozřejmě říkám tak, jak se normálně mluví na ulici, nejsem ekonom a nebudu používat teda nějaký vysvětlování, samozřejmě to studuju, že jo, měli jsme to i v rámci teda té politické školy. Moniko, máme telefon. Tak odpovíme. Tak. Já vás zdravím z celé Svobodné rádio, vás paní Seničko, a zdravím taky Moničku Piloni jako do Itálie. A já jsem se chtěl zeptat, a Moničky, jestli už mají nějaký plán, kdyby se ten nouzový stav prostě prodloužil. Tak to je zajímavá otázka. Leoši, děkuji teda za zavolání a za pozdrav nejdřív ze všeho. No, jaký plány můžeme mít? Samozřejmě plány jsou bojovat proti tomu demokratickou cestou, protože ono to jinak nejde. Takže samozřejmě
už dnes se proti tomu ohrazují strany, které s tím nesouhlasí, naposledy v Senátu. To jsem dávala to video, kdy teda i Salvini právě o tom mluvil velice peprně, velice důsledně, s tím, že my hlavně doufáme, že teda se nám povede v tom září s uspokojivým výsledkem nějak udělat ty krajské volby, které byly z toho května na to září přesunuty. A bude se to teda, bude to 20. a 21. září, kdy budou, kdy se budou konat krajské volby ve Venetu, v Toskánsku, v Kampánii, v Ligurii, v Marke, v Apulii a ve Valle d'Aosta. A současně teda v tomhle datumu bude taky referendum na snížení počtu poslanců. Myslím, že tam bylo nějak ze 630 na 400 a senátorů, myslím, ze 315 na 200. Takže tohle to je důležitý datum na to září. Takže doufejme, že se to všechno uskuteční, protože pozitivní výsledek v krajských volbách samozřejmě velmi ovlivní moc středopravice v krajské vládě. A samozřejmě, když potom máš většinu země, dejme tomu, že řekneme, který má teda ten středopravicový proud, tak potom samozřejmě týhletý socanský vládě, levičácký vládě a progresivní vládě, nebo abych vyjmenovala tak nějak všechny ty různé složky, že jo, který teda v té vládě jsou silně i proimigrační a má to teda tím pádem vlastně dopad na všechno, co se děje, tak potom samozřejmě těmhletěm, kteří jsou v této vládě, se bude vládnout hodně blbě a my doufáme, že teda s navýšením síly dokážeme nějakým způsobem teda proti vládě, proti této neschopné vládě něco udělat. Jinak v tuto chvíli na tohleto odpovědět neumím. Dá se říct, že vlastně ten výjimečný stav a zvýšený výskyt covidu nahrává současné vládě. Přesně s tím, že by mohla právě protáhnout ten výjimečný stav do nekonečna. Oni se totiž právě, oni se právě totiž bojí voleb jako takových, jo. Ano. A oni už si uvědomují, že i tyhle ty krajské volby jsou velice důležitý a že různé situace, které se můžou vyvinout, by mohly nějakým způsobem ovlivnit vůbec tu jejich vládu jako takovou. A takže ten nouzový stav jim samozřejmě, jak už jsem řekla v té předešlé hodině, dovolí manipulovat teda s eventuálníma manifestacema, protože by měli nástroje v ruce, kdy je teda zakázat anebo silně omezit. Jasně. Právě. No, tak toho se obáváme. Toho se obávám i já, no. Ano. Tak jo, takže samozřejmě bojujeme proti tomu všema dostupnýma demokratickýma nástrojema, který máme. Dobře. Tak jo, tak děkujeme Leošku za zavolání. A jste první. Moničku do Itálie a co tam hlavně držou. Děkuju, zdravím, taky zdravím. Ano, mějte se. Takže to volala Morava. Vidíte, vážení posluchači, může to být pro vás inspirace, jestli chcete nějaké informace, konec konců, třeba chcete do Itálie jet, tak se zeptejte. Monika určitě vám dá dobrou radu, protože dobrá rada je nad zlato, viď Moniko? No, dobrá rada kolikrát opravdu dokáže pomoct víc než spousta jiných věcí, to je pravda. A speciálně, když se jedná o dálky,
o věci, které si osobně člověk nemůže ověřit nebo se tam zaskočit, že jo, a podívat se. Takže přesně já tak. sama v minulosti jsem byla vděčná mnoha lidem, když jsem plánovala třeba svoje cesty a opravdu mě dobře poradili. Mm-hmm. Máme tady další hovor. Tak, Martin, to máme. Tak, hezký odpoledne, slyšíme se. Dobrý večer, tady Šárka z Polabí. Já bych měla jeden dotaz na paní Moniku Pilony. Určitě. Zdravím do studia, obědáme. Dobrý večer. Dobrý večer. Paní Moniko, jak jste tam vyprávěla o tom pánovi, který byl nakažený tím covidem a pohyboval se přesto mezi lidma. Chtěla jsem se zeptat, tam není v Itálii nějaký zákon, když to šíří nějaká infekční nemoc, takže ho můžou nějak jakoby nás tím šoupnout někam nějaký itálce? Odpovím. Mělo by to být samozřejmě automatická záležitost, ale v tuto chvíli stát jako takovej nic vyloženě konkrétního neaplikovalo. Tady právě ten náš krajský prezident Luca Zaia, ten okamžitě zareagoval na tu situaci a hned následující pondělí vydal nový dekrety, kde teda právě požádal nebo vydal nařízení, protože regiony jako takový mají určitou moc, samozřejmě ne neomezenou, ale určitou moc vydat taky zvláštní nařízení pro ten onen region, takže ten vydal dekret, kdy teda doktor je povinen, jestliže se mu tam objeví někdo, kdo teda je nakažený a odmítá léčbu, tak aby byla upozorněna okamžitě policie, která zasáhne v rámci svých možností. Vydal tam dekret na povinnou karanténu, na více kontrolovanou, na zvýšení kontroly právě v karanténě a věnuje se tomu právě vyloženě a hodně jakoby osobně, proto tam taky i on sám nařídil okamžitě sekventovat právě virus, který přivezl tento pán do té Vicence a právě se ukázalo, nevím, jestli jste to poslouchala úplně od začátku, že teda přivezl. Ano. No, takže tam jste to slyšela, že opravdu ten dovezený virus je agresivnější a Je to opravdu strašné a velice s váma souhlasím, protože my jsme vždycky přece věděli nám, já si to pamatuju ještě ze školy, že nám říkali, že kdo ví o své infekční nemoci a nerespektuje vlastně nařízení a dokonce někoho nakazí, takže je to trestné. Luca Zaia bude žalovat samozřejmě, on se o to zajímá právě, protože chce jako vykonat právní postih přímo toho dotyčného člověka, který věděl o své nemoci, nechtěl se léčit, nedodržel karanténu, chodil mezi lidi, že jo, a dostavil se do nemocnice, až když mu bylo hodně špatně a skončil nakonec právě na té jipce. Takže samozřejmě se to nezastavilo a přímo od toho krajského prezidenta tam je teď v tuto chvíli nějaké jednání, protože jak sám prohlásil, takový člověk musí jít prostě do vězení, protože to je biologická zbraň, že jo, v tu chvíli. Dobře. Já děkuji za vysvětlení. Já se s vámi loučím, děkuji, budu poslouchat. A chtěla jsem říct, že váš pořad mám moc ráda, paní Řekundová a paní Pilone. Děkujeme moc krát. Děkuju, taky zdravím. Naschledanou. Mějte se hezky, naschledanou. Naschledanou. Tak to je skvělé. Takže Moniko. No, je to opravdu velký problém, jo, tohleto,
aby si někdo nemyslel, že si budu dělat, co chce, ale teď je problém, že třeba tohleto je podnikatel, to je pan podnikatel z toho, z té oblasti Vyčence, takže jestliže tam na něj budou opravdu nějaký možný teda zákroky, tak on samozřejmě bude v tom nějakým, bude třeba odsouzen, nebo bude třeba nějakým způsobem postižen, nebo, ale co s těma migrantama? Teď na nich si nikdo nic nevebe, že jo? Ano, přesně. Tady přišla SMS-ka, ano, jestli můžu. Dobrý večer, zajímalo by mne, kolik migrantů Itálie vrací zpět, přece není Itálie nafukovací. Když každý den připlouvají zdraví, vás všechny Jitka. Takže děkujeme paní Jitce. Taky děkuji za otázku. To je zajímavá otázka. Tady bych k tomu řekla, že před pandemií měla Itálie domluvu, dohodu přímo třeba s tím Tuniskem, odkud teda jich přijíždí nejvíce, tak byla domluva, že se mohlo vracet 80 Tunisanů čártrovými lety každý týdně. Jenomže dneska už nikdo neveme nikoho. Nic se nevrací, protože samozřejmě se záminkou teda pandemie, se záminkou nákazy covidem, je veškerý vracení pozastavený. Veškerý do Afriky. Ale z Německa by nám měli poslat nějaký dvě letadla migrantů, který překročili hranici do Německa. A jelikož do toho Německo, když se jim to hodí, zakomponuje Dublin, takže oni překročili hranici u nás, ano. Takže oni nám je jakoby vrátí. Jo. A covid, ne covid. Když to třeba Tunisko, covid, nic se vracet nebude, nikoho nechceme, je tady pandemie, je tady prostě výjimečný stav, takže se prostě všechno pozastavilo. Tak je to asi otázka taky jednání, protože samozřejmě, že je to o dohodě, že se budou vracet, já nevím, buď to ti nemocní, který se nepustějí teda do Itálie, anebo zase zpátky, teda, že budou cestovat zdraví, tak aby neohrozili tu zemi, kam se vrací. Je to složité, ale je to vojednání, ale spíše tady nechuť vůbec cokoliv vyjednávat, protože podívej se, Německo také nic neřeší, pakliže ano, tak je to se sousedními státy nebo ze státy Evropské unie, ale de facto se státy, odkud přicházejí ti migranti, tak s těmi se nějak nejedná. A v téhle souvislosti bych chtěla zmínit právě to, co tady avizoval a anoncoval Tomio Okamura, že vlastně chce vytvořit jakousi skupinu, která by dojednávala i tu možnost vracení vlastně nelegálních migrantů, kteří by byli tady u nás v Čechách nebo v České republice, tak aby mohli se vracet zpátky do Afghánistánu. A to je velice podstatné. Já tady právě chci poukázat na to, že tyhle ty dohody, to jsou stěžejní dohody k tomu, aby byla možnost vůbec vracet migranty do svých domovských zemí. No jo, jenže to se panu VK nelíbí, protože ten by chtěl, Martine, aby všichni... Já bych mu nedělala reklamu. Aby všichni obchodovali jenom se zemím, s těmi státy, které on určí, protože on tomu rozumí. No, já bych ještě k tomu teda řekla, co se týče těch dohod, tak samozřejmě, jak řekla Soňa, tady je to o té chuti, jo, něco dělat, protože to jsme viděli všichni. Když byla u vlády jenom PD, tak řekli, že v žádném případě se nedá prostě nic dělat proti těm příjezdům těch migrantů. Dostal se tam Salvini a najednou to šlo. A jezdil i do Afriky a domlouval se tam a udělal tam domluvy i dohody jako s Ghanou a se všema různýma státama, aby nepouštěli prostě ty lidi a spíš teda, aby se jim pomohlo tím, že se třeba tam udělá nějaká továrna nebo škola, aby si tam mohli vyučit ty lidi a vydělat se na sebe. Takže tohle to je prostě postoj ligy jako takovej. A
Chci k tomu právě říct, že jelikož tady máme pana Conteho, velkého poklonkovače paní Merkel, teď on měl dokonce mezinárodní tour, že jo, takže když se s ní sešel, tenhle ten týden furt to bylo, tak tam furt jakoby říkal, jak je ten evropský německý projekt úžasný a jak je to dobře, že nás mají kontrolovat, že jo, a takovýhle. Snažil se tam prostě navázat ještě větší jakoby kamarádství, když to tak řeknu v uvozovkách, právě bejt za dobře von, teda s paní Merkel, a tam už opravdu, to už jsme o tom mluvili ještě, než se s ní sešel, že teda jako Bůh nás odchoraňuj, jo, prostě, protože jak tyhle ty dva jsou spolu, tak to je vždycky z toho vyleze nějaká velká habaďůra. Kor teďkon, že jo, když se jedná právě o ty dluhový pasti, ano, do který on nás chce uvrhnout, protože on to chce. A samozřejmě teda, když se řekne, že přijedou teda migranti z Německa od paní Merkel, no tak to on samozřejmě proti tomu nic dělat nebude, že? No jasně. To je právě... A když, no. Jo, tady je právě ta preference přímo těch neschopných a záludných lidí, kteří jsou ve vládě. Ano, to si řekla správně. Je to skutečně záludnost a servilita, kdy on jí poleze doopravdy až do té jeřitě. Viděli jsme, ještě než odstranili Salviniho, jak se domlouvali spolu. To je jako, taková jako pracka, prostě, černá pracka. Ono se stačí podívat na Babiše, jak se servilně tvářil před Angelou Merkelovou, takže nemusíme chodit jako je to opravdu strašný. Teď, jak nám potom, co nám dojde čas, tak už mám tady připravenou od mého kamaráda Krančiče, který je to karikaturista známý tady v Itálii, a tak už jsem si dala stranou v přestávce taky jednu jeho krásnou vignetu, kde teda je namalovaný Conte, jak leží na břiše s roztaženýma nohama, rukama teda, a na něm stojí Madame Merkel, a teď je tam prostě takovej ten obláček, kdy teda jakoby Conte tvrdí, že s Angelou má perfektní stejný názor. Ano. Jo. Takže to určitě dám, to je silnější než cokoliv jiného, prostě musím. Tohle to se opravdu povedlo, to by vyjádřilo vyloženě ten postoj člověka, který by měl vést zemi, vést Itálii, kterou vlastně vede do Německa, a ne vůči vlastním, nepracuje pro dobro vlastních občanů. Jako já to tam vidím, že pokud by nějakým způsobem hnutí pěti hvězd se rozešlo nebo prostě odmítlo koalici s PD a s těmi progresivisty a tak dále, tak jedině tam já vidím šanci, že by došlo k pádu vlády a k předčasným volbám. A stojí to skutečně na těch pěti hvězdách, které měly v původně v programu naprosto odlišné hodnoty, než vlastně, co teď provádějí. Jo? Teď oni nechtěli být v koalici právě s vládnoucími stranami, jako byla PD a jako byl i ten Berlusconi. Tak taky odmítali, protože se zpronevěřili tyhle ty strany, a vlastně bylo to takové skutečně jako hvězdičky v té první, v té části, když teda začínali, tak jsem se říkala, je to docela naděje, ale jak vidíš, tak peníze ničí charakter. Tady je to přesně o nich vidět. Oni ty hvězdičky byly falešný úplně od začátku. Tam to byl podnikatelský projekt.
Jo, a jenom, že bohužel jako lidi to neprokoukli. Ono samozřejmě několik měsíců prvních jako to člověk samozřejmě nevidí, začíná to vidět až ten, který se tomu hodně věnuje, a dá se říct, že ty, který se tomu nevěnují, ale zdálo se jim to jako fajn, že někdo řekl, že jako pro lidi a proti politikům, tak prostě aniž by to studovali a vůbec se podívali třeba na program, tak jim to prostě házeli, že jo, vždycky udělali nějaký slib, nějaký průzkum trhu, co jako nejvíc by lidi jakoby táhlo, že jo, oni fungují taky na platformě, tak podobně jako Piráti, že jo, takže to už je jedna z věcí, proč teda nevěřit, že jo, nějakýmu spolku. A oni se jakoby, jak říkají tady v Itálii, zrodili vlastně, aby bojovali právě proti PD. Oni se zrodili kvůli ním, proti ním, že jo? A teď si vem, když ty lidi si je nakonec našli, že jsou s nima, takže samozřejmě ztratili spoustu voličů, jako ještě dneska se postupně od nich jakoby i z té teda vlády oddělují určitý lidi, takový ty lidi, kteří se tam dostali a který opravdu teda v té hlavě něco mají. Takže i samozřejmě do ligy lidi, který jsme viděli, samozřejmě, že v minulosti se nechovali jak nějaký frackové, což teda spousta z těch 5 hvězdiček dělá, že křičeli a nadávali a jo, tak spousta těch lidí, kteří už opravdu nemohli vydržet to, že dělají něco proti někomu, a pak jsou s ním, takže ty přechází. Někdo odešel třeba do jako mezi ty, kteří nejsou začleněny. No, někdo šel, že jo, do různých stran, a někoho jsme vzali i v lize. Teďko nedávno zrovna k nám přešla další senátorka, takže dejme tomu, kdyby tenhle ten trend pokračoval a tak nějak jakoby se dostali pod tu majoritu, takže by to bylo samozřejmě bezvadný. No, takže doufejme, že teda jako tady jedna věc je taková jako blbá, když to tak řeknu, ale svým chováním, čím víc jako nám škodí, tak tím víc je tady možnost, že by ty volby mohly přijít teda dřív, no, ale jako zase je tam hodně silný ten fenomén vlastně teda těch peněz, kvůli kterým oni tam jsou, všichni, že jo, z té vlády, jak už jsem jednou řekla, nic jiného je nespojuje, než teda toto, takže ty peníze bývají hodně silným poutem, ať se děje, co se děje, takže samozřejmě to jednoduchý nebude. No, nebude. Ta situace prostě se vyhrotí natolik, že už to bude naprosto neúnosné. Otázka je, co teda únosné je a co není, a také, co lidé si nechají líbit. Pokud lidé mají prostě ještě pořád co jíst, tak je nic nezvedne, tak jsou opravdu tak jako, možná někdo řekne slušní, a já řeknu, že teda jsou i hloupí, protože to setrvávání v téhle situaci je nepovede k ničemu dobrému. Tam já ještě teda ještě můžu, vzpomněla jsem si, když si teď zrovna řekla nebo mluvila o těch situacích nemožných a neskutečných, tak třeba tady zrovna neskutečná situace taky nastala, kdy teda jeden člen teda té demokratické strany, Socán, navrhl text proti homofobii, že jo, a ten text byl přijatý, ale ještě teda není, jako majoritou byl přijatý, ale ještě teda není v platnosti, jo, ale je to věc absolutně neskutečná, protože se tam mluví o tom, že když by někdo někde třeba i napsal, že je teda proti třeba, já nevím, adopci dětí gayům, anebo měl vyhrazený názory
Jako třeba mluvili o tom, že rodina má být jenom jako prostě máma, táta, děti a takovýhle věci. Prostě takový ty různý LGBT a tak dále a tak dále argumenty. Takže tam jsou normálně sankce a dokonce do toho textu tam přidali, že teda takovej jakoby grázl, který teda nechce uznat, že nejsou jenom dvě pohlaví, takže by měl jít do nějaký LGBT komunity na převýchovu. Jakože by tam měl prostě podstoupit nějaký ty jejich prostě canci a tak dále. Potom jsou tam samozřejmě i jakoby navržený teda i jako uvěznění a tak dále, jo. Já jako jsem z toho docela v šoku, takže se to teď to právě jako studuju přesně, aby jsem to přesně přeložila, jak to je dál, protože ono samozřejmě něco se dostalo ven a o něčem se jedná, takže se tady právě spojuju s tím politikem, který to má v té agendě, který tvrdě proti tomu bojuje a sám dokonce i napsal, že i kdyby měl jít do vězení, tak prostě nehodlá jako ustoupit od svého přesvědčení. Mm-hmm. Takže vidíte, co prostě na nás tyhle ty připravujou, jaký prostě sítě ocelovýma drátama nás tady obmotávají, aby jsme nemohli samostatně myslet. Já bych jenom dodal k tomu, o tom tady mluvil Michal Semín, a to, že dokonce se bude vyžadovat, aby byl aktivní souhlas se vším, protože když někdo bude mlčet, nebude se vyjadřovat, tak mu to stejně nepomůže. Ale máme tady poslední telefon. Ano, Martine, vem to. Takže, slyšíme se? Prosím, vstupte si rádio. Dobrý den. Dobrý den. To je potřeba udělat, dobrý protože... Den. Ano, můžete mluvit. Už je to ano, v pořád. No, dobrý den. Lenka Sabová, zdravím Moniku i vás všechny ve studiu. Děkujeme. Já jsem se vás chtěla zeptat. Monika sdílela, nebo my jsme spolu v kontaktu s takovým písemným a v 6.7. sdílela takové video na stránkách italských, kde to vlastně italský, jak bych to řekla, italský občané komentovali normálně běžně nějak jako vyhraněně a strašně moc mě tenkrát překvapilo, bylo to vylodění nějaký tyhle těch Oceán Viking, tahle ta loď a oni jako strašně překvapila reakce těch Italů, když jsem si dala do překladače ty jejich reakce, že vlastně vůbec skoro nejsou mezi tím nějaký odmítavý, nebo strašně moc převažovalo to, že vlastně ty i obyčejní Italové spíš to vypadalo, jako když se vítají, nebo že s tou jsou s tím srozuměný, tak jestli Monika má takovejhle nějaký ucelený pohled, dobře, co tam, co přímo ty lidi si myslejí. Mm-hmm. Takhle bych to... Dobře, Monika vám odpoví. My vás poprosíme, kdybyste si teda to poslechla v rádiu, protože máme ještě 4 minuty a budeme muset končit. Jo, dobře, takže tak abychom to nemuseli vřezat. Mějte se moc fajn. Ano, Moniko, prosím. Naschle. Tak. Já Lenku moc pozdravuju. Teď jsem tam měla echo, tak jsem... Dobrý. Zdravím Lenku, děkuji za tu otázku. Je to otázka opravdu důležitá. No, já tyhle ty live přenosy sleduju většinou u Local Time agentury a tam právě pod tím reagují lidi z celého světa. Je fakt teda, že jakmile se jedná o nějaké vylodění, takže se pod tím sejdou prakticky, já to řeknu, dobroserové z celého světa. To je jak tady. Jo, no, musela jsem to říct, protože to opravdu ty komentáře, které tam ta Lenka viděla, byly neskutečný. Jako já to jsem tam taky jako si přečtu, ale už ne, protože nestrácím moc nad tím čas, protože je to u každé lodě stejný, takže tam prostě vidíte lidi, kteří nemají vůbec páru v normálním životě, takže se tam schází pod tím v komentářích.
neziskovkáři samozřejmě, kteří se tam navzájem podporují, že jo. To jsou neziskovkáři, kteří pracují i s mezinárodníma agenturama, jo, co jsem kolikrát vysledovala. Pak samozřejmě lidi, kteří teda jsou velmi mladí lidi, teda, kteří jsou hodně jakoby sociálně naladěný. Škol třeba i ovlivnění, ano, ano. Protože bohužel třeba i na vysokých školách právě dost operuje to ta demokratická strana, ty sociální. A samozřejmě jsou tam většině, ty mají vždycky čas, že jo, sociální centra. Členové sociálních centr nemají center, když teda proti někomu tamhle něco nehážou a nebo někoho neotravujou, tak nemají co na práci a už tam prostě hujeřej tamhle, jak tamhle chudin konečně už jedou a jak to a všechno ne, jo, ty jasně. Opravdu Moniko, ty Moniko. Jsou neskuteční. Jasně, tak oni jsou už i domluvený zřejmě. My bohužel ano. Musíme končit, my můžeme tohle téma potom rozebrat ještě příště máme. Za týdnem. Máme tady minutu. Já už jsem slyšela, že nahoře studio Beta je připravené. Bude ano. Tam Oskar Krejčí, profesor Oskar Krejčí. Takže já bohužel to musím utnout a jak říkám, za týden budeme pokračovat. Jinak jsem ti chtěla moc krát poděkovat za tvůj čas a také samozřejmě vám, vážení posluchači, kteří nás posloucháte, za vaše dotazy. Je nám s vámi moc dobře a za týden se uslyšíme zase. Moniko, já ti děkuju a moc mě mrzí, že to musím prostě takhle uzavřít. Děkuju Martinovi, mějte se fajn a přeju vám příjemný poslech dalšího pořadu a i těch dalších potom samozřejmě. Takže tak. Mějte se a naslyšenou.